A je to tady, svět knihy je za námi, já jsem tam byla po celé 4 dny a přinesla jsem si domů několik knížek. Když jsem v minulém videu říkala, že to byla strašná kopa, nebyla jsem tak daleko od pravdy. Takhle jich mám přes 70 cm. Jaká by to byla asi sleva u Dobrovského? Nic, je jich hodně, takže jdeme rychle na to. První knihou, kterou jsem si přinesla, a je to taková už moje tradice, Láska bílého jelena, je od tchajvanského autora. Já si chodím kupovat knížky, každý rok si koupím jednu, vždycky ke stánku tchajvanské literatury, protože jejich překladatelka je hrozně milá dáma, kterou tímto zdravím, pokud se náhodou k mému videu dostane. A tyhle ty knížky jsou krásné a jsou skvělé v tom, že si vždycky rozšířím obzory. Tahle ta knížka je proza, ale je prostě zajímavá tím prostředím, zajímavá autorem zase z trochu jiného světa. Takže Láska bílého jelena, letošní novinka vydavatelství IFP Publishing. Tuhletu knihu tu jsem nemohla nemít, prostě Ursula Le Guinová, její eseje Proč číst fantasy, k tomu asi není potřeba nic dodávat, prostě must have pro všechny fantazáky. Jasně, Koláčky a spiklenci, druhá kniha Theo Edera, kterého jsem sice na festivalu viděla, ale prošvihla jsem jeho autogramiádu a potom už mi bylo trapné za ním chodit říkat si o podpis, takže doufám, že bude ještě jiná příležitost nechat si podepsat tuhletu Young Adult sladoučkou věc. Stejně tak jsem musela mít Nimbus, tedy druhý díl Smrtky, obě tyto knihy vydává Joli. Přiznám se tedy, že právě Smrtky mám reading copy, kterou jsem ještě nečetla, byť jsem ji dostala před rokem na Joli narozeninách, i tak jsem prostě Nimbus musela mít a věřím, že už brzo se k této vychvalované sérii dostanu. A teď něco trošku speciálního. Knihu Revoluci v opravdovém jídle mi doporučovala Petra z Audiolibrixu už před nějakou dobou. A letos poprvé měl na veletrhu stánek vydavatelství Publixing, které je tedy slovenské. Vydává například audioknihy Dominika Dána ve slovenštině. Ale vedle toho také začaly publikovat překladovou literaturu, která se týká zdraví a tedy paleostravy nebo low carb, jako je to v tomto případě. Tahle ta knížka je plná nádherných fotografií a spousty receptů, které poradí, jak se stravovat nízkosacharidově. Opravdu nemusíte hladovět a skvělé je, že jednak k ní existuje i varianta pro děti, která třeba není tak přísná, protože děti přece jenom těch živin potřebují trochu více. Vysvětluje i důvod, proč je fajn zdržet se konzumace sacharidů, nebo snížit. Není tato dieta tolik přísná jako třeba paleo, umožňuje vám i jíst mléčné výrobky a podobně. A zároveň, a to je právě ten tip, proč jsem si tuto knížku vybrala, ji přeložila právě Petra z Audiolibrixu. Takže pokud sledujete Audiolibrix, jejich novinky, podcasty, tak Petru vlastně znáte a tato dáma zároveň tedy přeložila tuhletu knížku pro Publixing. Samozřejmě nesměla chybět ani novinka Pavla Bareše, Kronovy děti. První díl, tedy projekt Kronos, mám podepsaný a nechávala jsem si ho podepsat přímo na křtu. Vím, že Pavel Bareš se pohyboval po světě knihy a opět jsem ho nechytla, když jsem ho viděla z dálky, vypadal hrozně zaměstnaně. Takže mám teďka skvělý důvod si sebou knížku vzít v pátek 24., kdy bude probíhat oficiální křest a nechat si tuto drobnou letní záležitost taky podepsat, stejně jako ten první díl na křtu. Na tom křtu bude zároveň i druhý český autor jménem Pavel, a to Pavel Renčín, který bude Kronovým dětem dělat kmotra. A druhá taková drobná knížečka, tentokrát tedy od vydavatelství Kubů, a je to, domnívám se, moje jediná kniha od Albatros Media, kterou si z tohoto veletrhu odnáším, a to Nikdy noc J. Kristofa. Tuhletu věc jsem prostě musela mít, měla jsem jí tu read listu na Goodreads už určitě rok, ještě dřív, než jsem vůbec tušila, že vyjde česky. Takže velké očekávání od této knihy. A pak tady mám taky jednu slovenskou záležitost Juraje Červenáka. Doufala jsem, že bude nějaká novinka i v českém překladu, toho jsem se nedočkala. Já mám ráda zejména jeho sérii Štajna a Barbariče a Hradba západu je pátý díl Kapitána Báthoryho, kterou jsem nečetla, ale čtej můj muž, takže tahle ta knížka je pro něj.
A teď se dostáváme do sekce knihy, které jsem vlastnila před veletrhem a tahla jsem je tam sebou, abych si je nechala podepsat. Álvaro Enrique je tedy autor, kterého vůbec neznám, ale tuhle tu novinku od Paseky jsem dostala při poslední návštěvě Paseky. Je to tedy v podstatě recenzní výtisk. Zatím nemám moc tušení, o čem bude, ale mám tady podpis. Takže tato knížka není z veletrhu, je pouze na veletrhu podepsaná. Stejně tak je tomu u dalších dvou knížek. Krev pro Rusalku od české autorky Kristýny Sněgoňové. Tu jsem si kupovala v podstatě už někdy před Vánocemi, protože v září Kristýna vystupovala na Koniáši, tedy ikonu městské knihovny v Praze, kde o této knížce mluvila a tak strašně mě navnadila, že jsem prostě říkala, tuhle tu věc musím mít. A v podstatě ob týden jsem chodila do knihkupectví hledat, jestli náhodou tam není. Pořád tam nebyla, pak se tam najednou objevila. Takže jsem Krev pro Rusalku popadla a dosud jí nečetla. Ale už tam mám od Kristýny vzkaz, takže rozhodně skvělý důvod se do ní pustit co nejdříve. A velmi podobně jsem na tom s řetězovou reakcí Františka Kotlety, což je tedy čtvrtý díl trilogie Spad. Trošku se nám to tady rozjíždí. Tento příběh vypráví Alice, což je jedna tedy z hlavních postav trilogie Spad, která ale není vypravěčkou, tak v této knize konečně dostává svoji vlastní roli. Patřila k těm vůbec asi nejoblíbenějším postavám celé série. Přiznám se, že u mě možná je větší šance, že v tuto chvíli se řetězová reakce načítá jako audiokniha, že se dřív dostanu k té audioknize, než k této samotné papírové verzi. Nicméně mi tady Franta Kotleta opět vysekl velmi originální věnování a tímto děkuji, zdravím. A uzavírám sekci knih. Vlastnila jsem před veletrhem a tahla jsem je sebou pro podpis. Teď tady mám ještě několik dalších podepsaných kousků, ale všechny jsem si kupovala na místě. Velkým překvapením pro mě byl autor Tara Mataru. Je to hrozně sympatický mladík, já to můžu říct, protože je mladší než já. Jeho knížky, předchozí díly této série jsem opět nečetla, ale mám je jako e-booky, legálně koupené, upozorňuji. Takže jsem sáhla po jedné z těch novějších knížek, kterou určitě vím, že nemám. Určitě se časem k němu dostanu, aspoň v to doufám. Takže knížku mám podepsanou, včetně tady krásné fotografie, můžu si ho dát na noční stoleček, no dobře, asi ne. Obálky Alpresu nejsou úplně z nejkrásnějších, ale samotný autor fešák je, tak aspoň tak. Další podobnou knihou, Tera Williamse, Srdce ztraceného. Tohoto autora neznám, nečetla jsem, ale byl přítomen na veletrhu a je to strašně charismatický týpek, prostě už jenom tu chvilku, co jsem seděla na besedě s ním, mě přesvědčil, že jeho knihu nutně potřebuju. Takže jsem si ji také šla nechat podepsat a mám ji podepsanou i od tedy Petra Kotrleho, který knížku překládal. Tady mám jakýsi vzkaz od Teda Williamse. A poslední podepsanou knihou, ta už byla tedy nedělní, Jakub sám to za oponou války. Není to novinka, myslím si, že vyšla taky loni na podzim ve Velkém knižním čtvrtku. A Argu se podařila neuvěřitelná věc. Tu knížku vyprodali. V neděli, kde byl Jakub Santo přítomen, přivezli novou várku a tu opět vyprodali. Paní, která stála ve frontě za mnou, měla úplně poslední kousek na celém stánku. Takže tady mám další ze série podepsaných nepřečtených knih, které tedy nejsou beletrie. A uvidíme, jestli kdy vůbec a jestli se k této knize dostanu. Už takhle tam mám z posledního velkého knižního čtvrtku o Bonetta Ubama a no, zkrátka, není to úplně můj žánr, ale prostě podepsaná kniha. Dobrá, teď tady máme taky něco dalšího z nebeletristického renku. Je to knížka od vydavatelství Jan Melville, Technika Pomodoro. Tahle ta knížka mě hodně navnadila, když jsem na Twitteru našla ukázku, prvních asi 15 stránek. Je to něco, co bych chtěla sama vyzkoušet. Velmi zjednodušeně jde o to, že si nastavíte minutku na 25 minut a těchto 25 minut nepřerušeně pracujete. Potom si uděláte pauzu, třeba tu 5-minutovou a pokračujete dalším takzvaným pomodorem, rajčetem, což je právě od té minutky. A v těchto pomodorech se nenecháváte ničím vyrušovat, prostě jedete furt pryč. Takže si naplánujete, že vám psaní nějakého textu zabere třeba 6 pomodor a potom tento čas můžete nějakým způsobem racionalizovat a možná i zkracovat, protože se prostě budete 25 minut pekelně soustředit
a nebudete dělat nic jiného, žádný Facebook, žádné e-maily, žádné telefonáty, pokud možno. Zatím nevím, kam to povede dál. To, co jsem vám teď řekla, je opravdu jenom těch prvních 15 stránek, takže tuším, že tam bude těch tipů, jak zefektivnit svou práci víc. Zároveň to může být knížka velmi zajímavá pro samoživitele, aby si napočítali hodnotu vlastní práce. Prostě jedete na minutky, na pomodora. A teď teda něco naprosto pro mě neuvěřitelný objev. Evangelium podle YouTube. Tuhletu knížku jsem úplnou náhodou objevila ve stánku, ve kterém prodávali Bibli 21. A já jsem velkou faninkou YouTube a prostě jenom tak jsem si ji zběžně prolistovala. Usoudila jsem, že tohle musím mít, takže tuhletu prostě mám. No, prostě YouTube. A teď už jdeme zase zpátky k beletrii. Byla jsem na přednášce o chystaných titulech ve fantasy a sci-fi, které budou do konce roku. Měl by vyjít druhý díl této knihy. Ta tedy vyšla u knih Dobrovský v edici Phobos, která se zaměřuje na sci-fi literaturu. Marta Wells, Výpadek systému. Podle všeho by mělo jít o příběh robokata, který by měl mít naprogramované nějaké příkazy, ale ten systém se vyvíjí, učí a rozhodne se, že tedy přestane zabíjet. I když jsem tuhle tu knížku teoreticky mohla získat jako recenzák od knih Dobrovský, nakonec jsem se rozhodla jít cestou tou, že si ji koupím, protože v současné chvíli těch recenzáků mám prostě tolik, že nestíhám a je mi to trapné, když jsem pozadu, když jsem něco slíbila. Takže Martu Wells si určitě ráda přečtu, ale asi to nebude úplně brzy. Stejně tak jsem mohla získat poslední číslo už dříve v minulosti. Je to sice letošní knížka, ale nechtělo se mi v jednom měsíci si jich objednávat více, takže poslední číslo jsem si teďka koupila s výraznou slevou. Jsou to tedy opět knihy Dobrovský, tentokrát edice King Cool, tedy Young Adult literatura. Četla jsem o ní zajímavé věci, zajímavé názory, jsem sama velmi zvědavá. Stejně tak odkaz Stieg Larssona jsem mohla získat jako recenzák, i jsem ho měla objednaný, a to ve stejné době jako komiksovou adaptaci Umění války, ale tahle ta knížka byla natolik žádaná, že v rámci recenzních výtisků jim prostě došla, a tak jsem si ji teďka šla koupit. Společně s absintovkou o té knize, kterou by Stieg Larsson napsal, kdyby to stihl a neudělal to za něj někdo jiný, tak to bude taková dvojice zajímavých počinů. Uvidíme, co z toho bude. No. Tak a mám tady taky něco z audioknižního světa. Většinou dostávám tedy recenzní kousky v digitální podobě. Tady jsem se ale prohrábla u vydavatelství Tympánum jejich košíkem zlevněných věcí. Byly tam kousky, které jsem usoudila, že za ně těch 50 korun dám. Jednak je tady Z mrtvých vstání, což je tedy předloha filmu Revenant s Leonardem DiCapriem, který jsem neviděla, ale hraje tam Leo, tak proč ne? Dále od Miloše Urbana Pole a palisáda. Jednak jsem tu knížku četla a bavila mě, byla taková zajímavá, zvláštní. A druhá věc, čte Josef Sommer, což je navíc zasloužilý herec, který v letošní anketě Audiokniha roku získal zvláštní ocenění za přínos audioknižním sférám. Takže prostě dobrá knížka, načtená dobrým vypravěčem, kombinace, které jsem podlehla. A jako poslední tady mám McCarthyho Cestu, kterou jednak čte Jiří Ornes, zase skvělý vypravěč, oceňovaný. A druhá věc je, i ta kniha je pravděpodobně už takový ten kánon, který každý zná nebo by měl znát. A protože jsem ho nečetla, tak tady mám audioknihu. A jdeme zpátky ke knížkám a dostáváme se do stanu malých nakladatelů. Snoubenci zimy od vydavatelství Baobab. Už mi je doporučoval Zanícený knihkupec z Kosmasu v Perlovce, kde jsem tedy nepodlehla, počkala jsem si až na právě stan malých nakladatelů, abych si je mohla koupit přímo u Baobabu. Snoubenci zimy jsou tady a navíc této knize by měl v brzké době vycházet druhý díl, takže budu doufat, že se k němu dostanu dříve než později, nebo tak nějak. A v podstatě jako jedna z posledních míst, kde jsem ještě v neděli na veletrhu byla, byl opět stánek vydavatelství Epocha, kde jsem tedy odhalila tuto krásnou knihu Petry Kubaškové, Čarodějky malostranské. Tahle knížka mírně připomíná Superholky od Anny Marie Kišové, která vyšla někdy před Vánocemi. Čarodějky malostranské totiž jsou další knihou, kterou ilustrovala stejná umělkyně, tady podepsána jako Striga, vlastním jménem Zuzana Čatajová. Čarodějky malostranské jsou, jak už velikost písma napovídá, opět to bude knížka pro starší děti,
píšou pro čtenáře od 9 let, nádherný obal má, takový ten matný povrch s tím lesklým písmem. Tahle ta knížka se úplně nehorázně vyvedla a prostě jenom kvůli tomu obalu, i kdybych ji nikdy nečetla, tak to je něco, co prostě musím mít, ty ilustrace, prostě to je krása. Jako poslední tady mám sekci komiksů, v komiksech tedy druhý díl Amuletu. Jde o to, že já jsem první díl dostala přímo od vydavatelství Paseka a třetí díl mi poslali taky, jenom mi chyběla ta dvojka. Já jsem si ji šla koupit, fakt nekecám, šla jsem k tomu stánku a šla jsem si ji koupit. A dostala jsem ji zadarmo taky, takže teď už je to taky recenzák. No, teď už to musím přečíst. A potom tady mám pravděpodobně nejdražší knížku, jakou si z veletrhu odnáším, a to je komiks Poslední jednorožec. Krásná, plnobarevná věc. Vůbec netuším, kolik stála, ale no, musela stát hodně. Fakt hodně peněz jsem na tom stánku v tu chvíli nechala. Je to další takový můj dluh vůči v podstatě celosvětově proslulé literatuře Poslední jednorožec teď v nádherném komiksu. Jako tohle nemít, to by byl hřích. Tak. A poslední dva komiksy, ty jsem ulovila vyloženě v posledních minutách veletrhu, když se u stánku Arga rozjeli 50% výprodeje. Takže Řeky Londýna, Noční kouzelnice. Řeky Londýna mám ráda, ten předchozí komiks, ten jsem už četla docela dávno. Takže nový příběh Petra Granta jsem si nemohla nechat ujít, postupně doplňuju sbírku. Já mám pocit, že ty poslední tři knížky vyšly tak nějak víceméně skoro společně. Takže než si je kupovat všechny naraz, jo, Svět knihy a 50% sleva je prostě dobrá motivace. A na závěr, druhý díl Lady Mechaniky. Já mám tu jedničku, je nádherná a prostě dvojku. Byla úplně poslední na tom stánku a čekala jenom na mě. Takže jsem jí teda popadla, ještě jsem zjišťovala, jestli ji náhodou nemáme. Neměli jsme, tak teď už ji máme. Takže steampunkové dobrodružství v komiksu. Nemám sice tu sběratelskou obálku, ale to mi vůbec nevadí, protože mně se i u té jedničky víc líbila ta klasická než ta sběratelská obálka. Doufám, že to bude stát za to. Tímto uzavírám takovou tu moji menší hromádku knížek ze světa knihy. Spočítala jsem, že těch nových knih bylo dohromady 22 plus tedy 3 audioknihy. Teď abych si vzala 2 roky prázdnin, abych to všechno stihla dočíst. Nevadí. Příští video bude buď to zase v wrap-up, a nebo si tak vzpomínám, že jsem slibovala natočit jakousi babu ohledně nepopulárních názorů. Nechte se překvapit a dejte mi odběr, abyste byli jako první, kdo se dozví o tomto novém videu, a těším se zase příště. Ahoj!